Jsme v polovině února a v Kobeřických minutách, které právě začínají, vám přinášíme nové zprávy, kterých v této covidové době zrovna není mnoho, ale přesto se o ně s vámi rádi podělíme. V měsíci leden začaly stavební práce na posledním neupraveném článku naší školy. Jedná se o nástavbu a přístavbu kotelny. V listopadu loňského roku dostala naše obec dotaci na nástavbu a přístavbu kotelny základní školy, kde vznikne nová multimediální učebna a tato poslední neupravená část naší školy získá zcela nový vzhled. Bude přistavěno celé jedno patro, včetně nového schodiště. Celkové náklady na tuto akci budou činit cirka 16,13 milionů korun a 90% z nich, to je více než 14,5 milionů, bude pokryto dotací z Integrovaného regionálního operačního programu Ministerstva pro místní rozvoj. Vše by mělo být dokončeno nejpozději do konce srpna tohoto roku. V současné době knihovna obsluhuje své čtenáře formou výdejního okénka v běžných půjčovních dobách. Čtenáři si mohou předem zavolat nebo písemně objednat jednotlivé tituly, které jim knihovnice připraví a vyberou podle vlastních požadavků. Bohužel jsou mezi nimi také seniori, kteří se do knihovny nedostanou a ke všemu mají různé zdravotní omezení. Proto těmto seniorům vyšli v knihovně vstříc a na požádání podali knihy až domů. Vzhledem ke krásnému zimnímu počasí se doslova nabízela rozvážka knih na saních. A tak knižní tituly putovaly ke svým čtenářům po sněžných kolejích. Věříme, že alespoň touto cestou jsme mohli seniorům udělat radost, protože čtení knih přináší nejen příjemné uvolnění a odreagování, ale dokáže natolik vtáhnout do děje, že se aktivují určité části mozku a ten pak mnohem pomaleji stárne. Máme za sebou konec masopustu, letos kvůli vládním nařízením z důvodu koronaviru však bez našeho tradičního masopustního reje. Pojďme si společně tuto naši kobeřickou tradici připomenout alespoň z archivního videa z loňského roku.
kvůli stávajících vládních opatření se letos neuskutečnil ani náš tradiční masopustní rej s průvodem masek naší obcí a soutěží o nejlepší slivovici. Pojďme společně zavzpomínat a připomenout si kobeřický masopustní rej alespoň z archivního videa z roku 2020. Období masopustu začíná po třech králích. Jeho konec, spojený zároveň s největšími oslavami, je pohyblivý. Je totiž spojený s popeleční středou. To znamená, že oslavy se mohou konat od února do března. Masopustní veselí začíná na tučný čtvrtek, kdy se konaly zabíjačky, hostiny, pekly se tradiční masopustní koblihy. V Kobeřicích se loni masopust konal v neděli 23. února, kdy jsme se všichni sešli před budovou obecního domu a společně se vydali na masopustní průvod do kobeřických ulic. V průvodu... Průvodu nechyběly krásné a originální masky a v čele průvodu basa Barbora. Po celou dobu konání průvodu hrála do rytmu kobeřická dechová kapela Kobeřanka. Průvod v maskách jsme zakončili tradičně v areálu hasičského domu, kde následovalo tradiční pochování basy. Aby jsme tu basu Barboru, takzvanou potvoru, pochovali. Leží tu, jak živa. Smutně na nás trumum kývá. Tak začníme smutnou notu, počujem popelec v budu. A ten, kdo se radně vypije, měkčil, notuje rekvie. Poté nastalo masopustní hodování a soutěž o nejlepší kobeřickou domácí slivovici. Loňský ročník byl v souboji opravdu těsný, kdy vítězství o první místo dělal pouze jeden bod. Nechyběl ani program pro děti a ty si společně na masopustu zatančili. Ministerstvo práce a sociálních věcí připravilo sérii krátkých videí na téma Senioři v krajích. My zde máme pro vás k nahlédnutí první z nich s názvem Stárnutí je výzva. Česká populace stárne. Důvodů je mnoho. Sociální rozvoj, lepší životní a pracovní podmínky i pokroky v medicíně. Tyto demografické změny ovlivňují všechny oblasti života, působí na mezigenerační vztahy a celou společnost, tedy na nás všechny. Ať už jsme v dětském věku a učíme se vnímat svět kolem sebe, dospíváme a snažíme se najít svoji roli ve společnosti, či už pracujeme, zakládáme rodinu a přebíráme spoustu zodpovědnosti, a nakonec i ve stáří, když už můžeme trochu zpomalit, pokud si ale chceme ve stáří užívat života, musíme se na to připravit dříve než na jeho sklonku. Příprava začíná už v dětství, kdy se učíme se staršími komunikovat a vážit si jich. Měli bychom také dbát o své zdraví, dodržovat vhodnou životosprávu a pravidelný pohyb a neměli bychom podceňovat pravidelné prohlídky a vyšetření, na které máme nárok. Důležitá je ale i sociální prevence, především finanční gramotnost a zajištění prostředků na stáří. Ale měli bychom si také včas odpovědět i na další otázky. Jak budu využívat svůj nově nabitý volný čas? S kým budu stáří prožívat? A kdo se o mě bude případně starat?
Na tuto problematiku reaguje také Ministerstvo práce a sociálních věcí projektem implementace politiky stárnutí na krajskou úroveň. Jednou z klíčových aktivit projektu je upozornění veřejnosti na postupné stárnutí populace a podpora aktivního stárnutí. Na závěr Kobeřických minut vám děkuji všem za pozornost a těším se na vás. Na shledanou příště.